A doufám, že jednoho a jak druhého z vás, spolku idiotů, potká konečně třeba nějaká partička chatařů, který přišli kvůli tomu, že vám vadí protipovodňový opatření, že vám vadí úpravy tady toho terénu a támhleto a támhleto. Takže dobrý den. Dneska to bude trošičku jiný, trošičku delší. My jsme od pana Daniela dostali pár hlasových zpráv a on nás z nich vyloženě žádá o reakci. Tak mu ji dáme. Větší snůžku keců než vaše příspěvky jsem v životě neviděl. Protože z jednoduchého důvodu vyjadřování pojmama ve stylu náš tok, našeho toku, naše ryby, ve finále to není nic vašeho, vy jste jenom spolek bandy blbečků, který mají tendenci šťouchat do větších autory, do větších firem. Dane, dobrý den, já vás zdravím. Máte pravdu v tom, že ty potoky ani ty ryby naše nejsou, ale vzhledem k tomu, že se o ně staráme, tak si myslím, že si můžeme dovolit takovou drzou větu říct. A nějaký zmiňování papalášství a funkčnosti správce toků je pěkný kit, protože správci toků logicky mají logisty a tak dále. No, co oni ty logisty určitě mají, ale se řídí spíš dopravu, řekl bych, ale já vám nechci slovíčkařit, tak vás nebudu tahat za každý slovo. Který vypočítají a logicky přemýšlím, že se někde vyplaví nějaký kus břehu a při další vodě se stane co, vyplaví se dál a dál a dál a poplaví se to jinde a ten náplav zase zničí tohle, tamto, zanese tohle, tamto. A ve finále se stane to, že vám neleze v řece jeden bagr, ale leze jich 30 podél celého toku. Dane, ale my jsme nikdy nikomu neřekli, že nesouhlasíme s tím, co tam dělají. My chápeme důvod, proč to dělají. My nesouhlasíme s tím, jak a kdy to dělají, jestli jste to nepochopil. A finální škoda toho, že vám to vlastně vadí, že se pomačká těch mřenek, je to, že když přijde 100letá voda, tak se stane to, že to vyplachne zahrady, garáže, všude všechno, kde mají lidi sekačky, křoviňáky, chemikálie, různé přípravky na stromy, plno různých chemikálí a dalších věcí, co se využívá na zahradách a jsou uskladněny většinou v dosahu chatových zón, které jsou u polečnice. To se stane to, že se to všechno krásně vypláchne a všechno nám to vleze na ty mřenky. Benzín, olej, pily, auta to vypláchne, garáže, všechno. Zničí to lidem majetky, ale víte co, hlavně, že vám tam žije jedna vřenka. Tohle by asi vyřešili pořádný protipovodňový opatření. Ale do té doby na to ty lidi musí být připraveni. Já mám tam pár lidí z rodiny a zvládají to. A třese vám tam potočák, který se tam vlastně v životě netřel, třese vole v horním toku a táhne proti proudu, jako každá normální ryba, co se jde třít. Jde do menších toků a ne do většího toku. Ty, já nevím, jestli byste se neměl přidat k nám do spolku, když myslíte jako ryba, protože tohleto video, co jsem vám tam teďka pustil, tak je natočený z mostu grafitového dolu a tam se potočák třeba nemusí být ani nahoře. Oni asi hledají místa, kde se jim to líbí, nebo nevím. Další věc je to, že žádný bagr nikdy v životě rybu nezabil. Až mi ukážete, jak zašlápnete pstruha, dej to klidně do kulatého lavoru, kde ta ryba bude dezorientovaná. Na tu rybu nikdy v životě se nepovede dupnout, skočit, nic. Ta ryba není debil a cítí trošku jiný vibrace. A pokud tam leze kráčivec, který má 10 tun a motor, tak ta ryba je o kilometr úplně někde jinde a nic se jí v životě nemůže stát. A doufám, že jednoho a jak druhého z vás, spolku idiotů, potká konečně třeba nějaká partička chatařů, který přišli kvůli tomu, že vám vadí protipovodňový opatření, že vám vadí úpravy tady toho terénu a támhleto a támhleto. Dane, já chápu vaše rozhořčení, ale my jsme nikdy neřekli ani nenapsali, že to zabíjí pstruhy. Že pstruh pravděpodobně opravdu uplave. My jsme napsali a řekli, že to zabíjí pstruží jikry. Taká vranka, ať je to ryba, tak bohužel neumí moc dobře plavat. A mihule žije třeba v náplavech. A já se obávám, že většina těch ryb, prostě když se srovná kompletně celý koryto, tak jich tam umře docela dost. A vyplavilo jim to chatu, tak doufám, že vám pořádně pošlapou ty vaše debilní úsměvy a změní vám ty vaše vypatlané názory, které jsou ve finále na úrovni myšlení 3letého dítěte, který si hraje já rád rybička. Ryby nepřidáváte, výzkumy se provádí elektrikou, což je velice humánní, přijdu k vám taserem, dávám taserem, že se zaslintáte na zemi, řeknu mu za chvilku vás budím, já vás jenom spočítám a tak dále, takže bych přestal vysílat a zveřejňovat dezorientační a dezinformační příspěvky, které jsou plný vlastně keců i nepravdivých věd.
Není to trochu paradox, že vám vadí agregát, ale vlastně jezdící bagr zeřící, prostě co srovná celý dno, tak je vlastně v pořádku. K těm chatařům bych řekl jako jenom jednu věc, jo, že oni nám kolikrát dají kafe, panáka, prostě chcou vidět ty ryby, chcou vidět, co tam žije a vlastně mají docela radost z toho, že tam potok je zdravý a živej, plný ryb, jako si nemají větší zájem o tu vodu než vy třeba, protože mně to tak přijde, jako že... Žádnej jakoby podmět nebo nějaký důkaz nebo nic nedoložíte. Kdy si jenom oháníte slovama, poškozování přírody tohle, poškozování přírody tamto, vraždy, zavraždění ryb, potlačení přírody a bla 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 a ve finále z vaší strany to, co vy vlastně hájíte, tak jste vlastně nepředvedli nic. Ve finále nějaký množení pstrů a tak dále se ve Chvalšinském potoce nebo prostě v Poličinci nerealizuje samostatně od přírody už velice dlouho, protože ten tok prostě je zdevastovaný. A on není zdevastovaný zase tak hrozně moc. Tady se dělalo, a samotný povodí dělalo jako spoustu odlovů. Takže oni moc dobře ví, co v té vodě žije, ale prostě nám asi nejvíc vadí, že jim je to jedno. No, prostě. Dělalo to i Frovka. A jasný důkaz toho, že se tady ten pstrok množí, je roček. Každoročně. Já nevím, jestli se to líhne prostě v přítocích, nebo v samotné Polešnici, nebo Chvalšňáku. Ale ten roček tady je, vždycky tady byl a ty data jsou starý třeba 20 let, takže myslím, že v pohodě. Ale není to tímhle, je to spíš tím, že přerostly nástavby, teda zástavby. Plno baráků starých má ještě tok, nebo do toho toku kanalizace, že ano, a připily saponáty, sračky. Plno přístavy, jsou tam plno nelegálních výpustí, které ve finále nikdo z vás neřeší. A to, že se u některých statků, u tady toho toku stává to, že se do toho toku hrnou tuny hnoje, který mají potom vliv i na celkový pH vody, protože pokud já na kilometr před nějakým místem, kde to budu měřit, nasypu 3 vleky jakoby hnoje, který kvasí, tak to pH je trošku poznamenaný a já si myslím, že jakoby, když jsem vyrůstal u Polešnice, doslova jsem se jako malej v tom koupal a kameny byly krásně čistý a teď jsou ty kameny hnědý a je na nich šlem, který je v záchodovém místě po 30 letech, tak si myslím, že to není jakoby chyba správce toků, údržbou, protipovodníma opatřeníma, ale je to spíš tím, že lidi, kteří mají tendenci se o to starat, se o to nestarají. Vidíte, to je první věc, na čem se s váma shodnu. Já si to myslím taky. A myslím si, že si to myslí celý náš spolek. To není jenom o povodí, to je o oboru životního prostředí tady na městě v Krumlově. Částečně je to i na kraji. Celý ten systém je úplně špatně nastavený. A kdyby vás zajímal důvod, proč děláme tyhle videa a různé články a takhle, tak je to přesně z toho důvodu. Protože když se o to nepostaráme nějakým způsobem my, tak nevím, kdo se o to bude starat. Tím útočím na vás a místo toho hledají problémy u ostatních, ale vaše kroky za váma absolutně vidět nejsou. Nikdy jsem nikde na internetu neviděl výzkum o tom, kolik je tam ryb, doložený fotky, doložený nějaký důkazy, nějaký videa při výzkumech nebo něco, to prostě nikdy nikam nepřidáte, jenom prostě hledáte špínu, říkáte, co je špatně, co je proti přírodě a bla bla bla. Dane, zkuste se podívat na náš YouTubeový kanál nebo na naše webové stránky. Nebo si zkuste na tom Facebooku zaskrolovat trošku víc, než jste to udělat, protože já si myslím, že budete překvapeni, kolik informací tam je. Já jsem nechtěl z Dana udělat úplně vola, tak jsem ho přejmenoval. A protože je to kamarád jednoho z povoďáků a někde se spolu napili, tak nám poslal takovouhle jako zprávu. Já jsem s ním mluvil potom po telefonu a myslím si, že jsem změnil dost jeho názor na to, co si o nás myslí a co nám to. Ale tohle je taky jako trest pro něj za to opilectví nebo tak, ale Dan není nic ve zlém, měj se dobře.